O, co to je? Ne, že by to chutalo divně, jo. Je to hnus. Tady se mimochodem moje flaška dole v popisu link. Každopádně ne, že by šlo o tu flašku nebo o to pití, ale co to je za barvu? Víte proč? Je mi 21 let. Všechno nejlepší, Jakube, jo, dokázal jsi to už 21 let prudíš svět, to je geniální. By the way, je mi 21, ale furt jsem budíš k ničemu, takže jo, mám co oslavovat. Big day. He has only one wish. Každopádně vítám vás u nový reakce. Dneska si zareagujeme na to, kolik jsem dal do Fortniteu. Je to fakticky dost častá otázka a hodně lidí se mě ptá, Jakube, kolik jsi dal do Fortniteu? Nevím. Ta jistá otázka je poměrně dost častá od té doby, co Halim nahrál ta jistou video, jo, zase tady v kartě vidíte a na něj odkaz, takže se na ně můžete podívat. Tak já jdu. A hodně mi chodí na můj Instagram, mimochodem tady zase link, připojte se všichni, prosím, jo. Ondřej, prosím. Jo, jak říkám, připojte se na můj Instagram, protože kupuju 100 000 bucks, tady vidíte důkaz, už mám skoro 100 000, jo, takže se připojte a potom je rozdám. Děkuju. Ještě mimochodem, od Mrvo 10 v item shopu, pokud mě chcete podpořit a popřát jen třeba k narozkám nebo něco, jo, nechám to čistě na vás, ale můžeme podpořit, děkuju. Hodně lidí mi píše, že Jakube, kolik má tvůj účet hodnotu nebo kolik stál do Fortnite, zase jsou dost časté otázky, já na ně do tajistý chvíle neznám odpověď. Já se tak maximálně můžu zatím tipnout, kolik jsem reálně do svých Fortnite účtů dal peněz, protože je to fakticky hodně, já ani nechci vědět kolik, jo, reálně, ale dneska se podíváme pravdě do očí, protože tady ten účet není nějak rád, jo, podívejte, co tady je, tady dostala pár skinů, třeba tak 30, možná 20. Možná 40, těžko říct, nemám ponětí. Každopádně tady třeba dobrý to, že tady je Season 9 Battle Pass, potom je tady Batman, Travis Scott, Shadow Pack, je tady dokonce taktéž tenhle ten skin, což je docela pěkný skin, jo, reálně, ten jsem si kupoval. A z Pickaxe tady máme třeba Minty X, který má hodnotu 20 euro, možná 30, zase tady Shadow, ten Shadow se tu tady jsem krumpač, ale to je jedno. Na tady to úplně zapomeňme a pojďme se tak nějak tipnout, kolik by tady ten účet mohl mít hodnotu. Já když tady nebudu koukat na tady ty V-Bucks, tak si bych si dovolil říct, že má hodnotu, dejme tomu, já nevím. Je tady fakt jako pár skinů, jo. Je tady jeden Battle Pass, potom je tady druhý Battle Pass, X Battle Pass, takže OK, tři Battle Passy. A moc tady toho není, jsou tady nějaký free skin, nějaký giftly za 800 V-Bucksů. Není tady toho moc, nebudu kecat. Já nevím, můj tip je 80 euro. I s tím Minty Pickaxem, který má hodnotu 20 euro, jinak těžko říct, jo, reálně. Možná bych řekl, že 90 až 100 euro. 90 až 100 euro je můj tip. A my se rovnou můžeme jít podívat, kolik tady ten účet má hodnotu. Nebudeme samozřejmě brát v potaz tady V-Bucks, tady jsou pro vás V-Bucksy. To je jedno, jdeme se radši podívat rovnou na to, kolik má tady ten účet hodnotu reálnou. Mám tady první nákup 1000 V-Bucksů, jo, není to moc, není to málo, každopádně tady jsem nákup proběhl 9. června 2019, což je dost dávno, to byla sezóna asi 9, už byla, OK, byla už 9. Pojďme si radši spočítat, kolik jsme tady dali, 10 euro, 20 euro, 40 euro, 45, 50, 90, 130, OK, to už jsem možná trošku víc, než jsem jako chtěl, nebo než jsem typoval, to je jedno. Later. 575 euro tu czg. To je, oh, 26 652 korun jsme dali do Fortniteu v tenhle moment, to je dost, že? Na to, jak ten účet vypadá, typli byste si, že ten účet má hodnotu 26,5 tisíce? Ježišmarja, to je strašně moc peněz. Já si uvědomuju, kolik jsem do Fortnite dal a je to fakt nechutný. Ještě pro váš přehled, kdyby vás to zajímalo, tak sekl jsem se o skoro 900 euro. To je fakt dost, jako to je fakt dost. Samozřejmě bez těch V-Bucksů, tam je 70 000 V-Bucksů, tak bez toho to má hodnotu furt 15 600 korun, což je furt dost. OK, to je furt dost, to jsem možná tolik netypoval. Ty vole, já nevím, kámo, jestli se na to chci koukat reálně. Koukneme se rovnou i na druhý účet samozřejmě. Tady ten účet bude mít asi trochu větší hodnotu. Já se rovnou na ně přihlásím, ať víte, co na něm je, protože vás se dost zajímat, že nemám pravdu? Asi jo, asi mám pravdu. Já se bojím, kámo, jestli tam ten účet měl hodnotu takovou, jakou měl, tak se kolik by měl mít tenhle účet hodnotu. Jako omlouvám se, ale to si musím napít, jo, samozřejmě, jo, jak říkám, merch dole v popisu, máte tam nový shop, takže spojíte. Tady ten účet má trošku větší locker, má už samozřejmě trošku víc skinů. Já to tak nějak zrychleně ukážu, ať víte přibližně, co od tady z toho účtu očekávat. Item shopu máme svůj kód. Máme svůj kód samozřejmě, to je dobře. Yes! Co tady máme reálně? Máme tady trošku, jak si můžete všimnout, víc skinů, jo, reálně. Začal jsem hrát v sezóně 2. Mám od sezóny 3 do sezón do chapter 2 season 4 všechny battle pass, takže za battle pass jsem nechal 110 euro minimálně. 110 euro plus, já nevím, je tady dost skinů, jako fakt dost za 2000 V-Bucksů, za 1000 V-Bucksů, za 1200 V-Bucksů, 800 V-Bucksů. Je tady fakt jako hodně skinů, jo, můžete si toho všimnout, je tady i Skull Trooper nově koupený. Sice není OG, ale furt je dost zajímavý, bych řekl. Free Fortnite skin, což je super, zase jsem mega rád. Mám tady tu novou ženskou, Victoria Saint, hrozně pěkný skin, hrozně se mi líbí. Tady je starter pack ze sezóny 3, to je dost zajímavý starter pack, mám od té doby všechny. Sezóna 5 byla, třeba sezóna 5 starter pack, já myslím, že tohle. Ano, tohle. Sezóna 6, OK, taky mám, dobře. Season 7, tam nevím, tady už trošku tak nějak přemýšlím, jestli to bylo tohle, tak je to v pohodě, ale mám takový pocit, že to bylo ono, OK, bylo to ono. Hele, já mám pocit, že starter pack ze sezóny 8 možná nemám. Jo, mám, aha, pardon, OK, mám ho. Devítku budu mít asi taky, si myslím. Co,
Tady jste, ona, OK. Season X byl asi tenhle ten, dejme tomu, i když je ta hnusný skin. OK, přiznám si, je to dost hnusný skin. To je to hnusný. Ale asi je von. Season 1 to bylo, kým to byl tenhle ten, mám pocit. Season 2, OK, tohle je von. Season 3 ten mám 100%, byla ta Yellow Jacket. A season 4 samozřejmě máme taky OK. Takže jsme nechali za starter packy další 55 euro. To jsme na nějakých 165 euro, což je docela dost, já nevím, můj inventář, dejme tomu, už má hodnotu takovej 10 000 korun, je to možný, těžko říct, jo, já mám hodně věcí znagiftěných, abych se přiznal, každopádně dejme tomu, ok, no, mám tady i Shadow Series, mám tady dost skinů prostě všeobecně, jako je tady fakt dost skinů, fajn. No, můj odhad je, že tady mám v samotném účtu, když na tam to bylo 26, tak dejme tomu, že to bude mezi 30 až 50 tisícima, pokud to bude víc, já mám takový pocit, že to bude fakt dost peněz, je tady i Wonderka, to do toho se samozřejmě nezapočítává, je tady fakt dost peněz tady v tom účtu a tak nějak se toho trošku bojím. Pojďme se radši podívat, kolik to může tak nějak stát. Jako reálně nevím, jestli to chci otevřít, protože to bude špatný. Já jsem zapomněl, že já jsem hrál už jako v sezóně v 2018 roce. To si děláš sran. Oh, ne, kámo. To je dost špatný, to je hrozně špatný. Dobře, poprvé jsem nakoupil V-Bucksy v sezóně 2, ano, měl jsem pravdu, myslím si, že sezóna 2 končila 25. takže 3 dny před koncem sezóny. To byl důvod, proč jsem tady jsem účet nekoupil, jak říkám, Season 2 Battle Pass. Možná jsem mohl, ale v té době jsem měl level snad, já ani nevím, jo, ale hrozně nízký, nebylo to nic zajímavého, takže proto jsem to nekoupil. Měl jsem nějaký level, jak říkám, 30 možná. Pojďme radši spočítat, kolik jsme utratili peněz, jo, nevím, jestli dobrý nápad. OK, 20 euro, 30 euro. 35 euro, to už jsem si koupil starter pack, to je hustý. 35 euro, fajn, to je ještě v pohodě cena, jo. 45, 50, 55, 65, 70. Boring. Potom jsem tady měl asi hodně pokusů, jo, já nevím, tady fakt dost pokusů, když jsem se snažil nutně koupit nějaký V-Bucksy, ale asi jsem neměl peníze. Je to smutný, tak jsem potom použil tátou kreditku. Tady jsem koupil doslova za 0 euro Subnautiku. Jo, výhodná koupě. A to se vyplatí. Takový koupě mám rád. Fajn, pokračujeme trošku nahoru. Tady jsem kupoval jenom ty starter packy. Je to tady úplně vidět jasně, že tady jsou kupovány jenom ty starter packy. Ani nevím proč, ale byl jsem na nich dost ujetej. Much later. 995 euro, 1095 euro, 1195 euro. Můj bože, 1195 euro. 1195 euro dát za Fortnite účet, tomu, že fakt jenom dement. Jako nejhorší na tom je, že kdybych to dal aspoň do svého účtu. Ale já jsem to giftil potom. Já jsem tady jisto si pamatuju, to byl důvod, proč jsem to kupoval, byl ten, že jsem to potom chtěl rozdát. Ano, rozdal jsem to, ale proč, prostě proč. Nebo udělat tady zbytečnou scénu, 1215 euro, 1315 euro, 1415 euro, 1515 euro, kámo, ale kolikrát jsem to kupoval? Podívej se. Brr. 60, 70. The next day. OK, finální částka v eurech je 2495 euro. Co kurva? Já nechci vám říkat, kolik to je v českých korunách zatím, jo? Ale jak je vidět, tak tady tím ještě nekončím, protože já mám ještě český koruny, takže 2200, 2400, 600, 4500. Chvíle, na kterou jste asi všichni čekali, 2495 euro, pokud to mám dát správně, na český koruny je 67906 korun českých. Ty vole, ne, že bych počítal, asi, že jsem to tak dal do Fortniteu, jo. Ono, prostě jsem to tak dal do Fortniteu. To je debil. OK, na svůj hlavní účet jsem dal 72 tisíc korun, což je 2645 euro. Pokud by vás zajímalo, kolik jsem dal do obou účtu, tak vám to hnedka ukážu, je to 97 tisíc. Best in COVID. O můj bože. Já bych předem chtěl říct, ještě než to vypnete a než mě odsudíte, že jsem magor, jo. Tohle to není až tak zase strašně překvapivá částka. OK, ještě na svoji obhajobu předtím, než vypnete tady to video, tak mě prosím doposlechněte až do konce, protože YouTube dělám nějak tak 2 roky, Fortnite hraju nějak tak 2 roky a za ty 2 roky prostě mě Fortnite reálně živil, ano. Dal jsem tam peníze, které jste hlavně vy vydělali, jak už ze supporty creatorů, merče, Twitche, YouTube nebo dalších kravin, tak jsem je vzal a dal jsem je do Fortniteu, protože s Fortnite teď tvořím opravdu hodně obsahu. Všeobecně, když se podíváte na můj kanál a podíváte se na některé videa, tak zjistíte, že tady byla talent show o počtu 450 tisíc. Tady vidíte nějaký Minecraft content o 2000 korun. Tady vidíte Fortnite o peníze. Tady kamarádce počítač, tady zase streamerům rozdávám 12 tisíc. I když to bude znít možná egoisticky, tak nějakým způsobem peníze, který dávám do her, do videí, tak mě tak nějak živí, jo. Není to tak, že bych prostě tam dal peníze ze svého a řekl si, že jo, dneska utratím peníze za nic, jo, reálně. Díky tomu prostě mám komunitu, která mě má ráda. Doufám, jo, těžko říct. A díky tomu prostě jsem šťastný v životě, jo. A plánuju tady jsem i pokračovat, takže pokud byste chtěli, tak se přepojte na můj Instagram, protože momentálně kupuju prostě několik desítek tisíc, možná 100 000 V-Bucksů a můžu se o ně zahrát, jo. A pokud mě chcete podpořit a chcete, abych koupil víc V-Bucksů, použijte kód MRBU10. Díky a zatím čau.